Máme tady flatouty dvojky a pokračujeme zase. Čeká nás nová kariéra. Asi stáhnu tu hlasitost, moment. Tak. Čeká nás race class, takže já potřebuji koupit nějaký auto, který už spadá do race class. Tak a co nám to tady umožní si koupit? Ale já myslím, že budeme pokračovat v tradici a koupím si takový, který je nejsilnější, no to je jasný. To je tohle. Navíc má náhod na všechny čtyři, takže se bude dobře ovládat. Ano, chci to auto. A rovnou jdeme upgradit, že jo. Máme peněz jak želez, takže jako první nejlepší gumy. A to je mimochodem nejlepší, jo. My tady můžeme kupovat už rovnou ty nejlepší upgrady, nemusíme se srát s těma levnějšíma. Jo, může to být nakupen takhle prostě. Tak, sílu. Ubere váhu, přidá akceleraci. Se jí platí. Přidá sílu. Počkej, to jsem koupit větší, co? Tady tohle taky trošku. A tohle do síly. Tak, tím máme všechno tady. Lumiče. Ale moment, já něco si chci ověřit, když dám tohle, ty tlumiče jsou celkem levný, jestli se to jako zlepší nebo nezlepší, jo? Ne, dobrý, takže opravdu můžu kupovat rovnou ty nejlepší upgrady. Tak, to by bylo, teďka ty vejfuky, to taky, ať tam máme rovnou, ať to pak musím řešit, že jo? Nějaká převodovka, jasný, sebe hodit. Počkej, převodovka, nebo to je... No to je setrvační krok, protože to přidalo sílu. Bych čekal, že přidá... A hlavně akceleraci třeba, hele, chip tuning, to je jasný, potřebujem. No, tohle všechno bude už dávat druhou akceleraci vlastně, jasný. Turbo hlavně, hele. Taky. První nitro bere sílu, jo. Tohle je zajímavý teda. Jako, tady je otázka. No, tohle je otázka, jestli to vlastně chci nebo nechci. Já koupím tu střední variantu. Já mám na upgrade na auto úplně na plný koule a můžeme jít na první závod. V racing challenge. A hele, nová trať. Jak jsem říkal, to je taková poušť. Tak uvidíme, jak se zadaří. Tam má někdo DeLorean, ty vole, ten žlutej, to vypadá úplně skoro jako ono. Tak, doufám, že jsem s tím autem neudělal chybu, ty jo. To je, chápu, že jim to jede líp, nebo něco. Ale jump. Za to nitro. Tam se zatím Benton hezky vysekal. Jo, to byla dobrá volba, tohle auto. Si myslím. Jasně, že oni mají rychlejší káry. Takže na rovince jim můžu natrhnout prdele, můžu zase sejmout. Super, že tu mám konečně asi nový prostředí, už to bylo docela okoukan. Ty lesy a co tam bylo, les a město. Akorát. Já myslím, že v tomhle flatoutu není žádný ledový, jako bylo v jedničce, ale třeba už si to nepamatuju tak dokonale, nevím, ale myslím, že fakt ne. Uvidíme. Jo, to je bordel tady.
Bije se to tam hezky, koukám. Jako furt je v tom, že oni někteří z nich mají vlastně lepší auto než mám já, protože mě se teprve budou unlokovat ty racing class, ale já s tímhletím nákladáčkem si vystačím v těch prvních závodech, že jo, to. Pak ho vlastně prodám, koupím si rychlejší káru nějakou. No tam bude určitě ještě jeden lepší nákladáček trošku. Nebo pick-up, tyjo, já tomu říkám nákladáček, prostě pick-up. Tyjo, ten Benton mi začíná srát, hele, jak se tam lepí. Ten jeho DeLorean je fakt docela rychlej. Já vypadá to tak, bohu, co to za auto jako v originále, ale... No, když pojedu opatrně, tak snad mě dojede, tyjo, ale jako asi bych na to nespolíhal, ale když ho vidím... Tak to vypadá, že by to nějaký boost ještě chtěl někde, no. Tak já si jumpnu, hle. Zariskujeme. Dobrý. A mám nitro, když tak... Hle, já to zkusím touhle stranou. Tudy jsem ještě nejel. Tak to bylo easy. Auto už tudíž vlastně nemusím, protože ho naplno. Jo, ten nemá zajímavý auto, ten Ricarder. Nebude, že on je černý, a to je takový to typický auto pro černý lidi, ty. Hele. Máme nějaký nitro konečně. Je tam jsem nechtěl. Do prdele, tak to dopadlo hodně blbě. Martin je zrovna má taky nějaký hodně povědomý auto. To je přímo nějaký to Blistu Compact z GTAčka. Takže budeme nějakou skurvenou Hondu. Je děvko, uhni, vole, to bude můj billboard tohle. Haha, jak lítá. Ej, si nikdo nebude zahrávat sachem. Tak už to docela fofuruje ty závody, teda to se musí nechat, že jako... To je taková prdel, tyjo. Žádný lážo-plážo projíždění se, ale... Pěkně ostrý race. Ty vole. To je blb. No, tak to jsem posral. Vždycky jsem ho zastavil, a to je dobrý. To je dobrý trik, ty vole. To byla špína, ty vole, jak svině, ale povedlo se. A to nemůžu riskovat hodem. Jestli projdu bílou, hoď mám nějaký boost. No, tak to se i platilo, ty vole. Tak to ještě sejmu tady. Tady. Tam mají slušně rozmrdanou káru. Tenhle má moc pěknou ještě. Upravíme. Jo, Bentone, co ty bys tady chtěl dovolovat, no? Hej, konečně to pořádná mila, tyjo, ty závody. Oh shit, zase, tyjo. Zase ta stejná chyba, tyjo. Tak postavit ho. Reset. Vyboostit, tyjo, to je špinavý trik. Jak se všichni o sebe namrdali, tyjo, tak to... To je hezký, tyjo, tak... Teď buď vyhraju. Anebo budu zase úplně někde na nějaký pátý pozici, tyjo. Takže radši opatrně, hele, v klidu. Oni mají taky tendenci se rozmrdávat, že jo?
Jo, tohle je dobrý. Tohle je hodně dobrý. Brzdí. Smyk a je to tam, ty vole. To bylo poslední kolo. Jasně, ty vole, ještě na konci se všichni rozmátí. Ne, za něco jsem dostal kredity, navíc. A poslední race je Farmlands. Sorry, ho seš nebezpečný. A já potřebuji boost. Ty jak do sebe utočí, ty jo, ty NPCčka, to se mi líbí, ty jo. Hráč v tom není sám. Ty jo, ten má hodně rychlou káru, zmrt. Trošku to projedeme ti letiště, nebude se to letadlo, že jo? A mi přidá nějaký boost. A víš, ty jo. Ty žlutásek se lepí zase na záda. Ten. A je to už ostrý docela. Ale jak říkám, nejhorší jsou ty sportovní klásy, ty jo, tam jako to, tam to lítá hodně rychle a rozmrdává se to ještě rychleji. Tak co, jumpnu si to tady? A mohl bych co? A jo, jdeme od toho. Nebude si tak sráč furt, že jo, hop. Spam hned nitro nějaký. To je ještě tři, tak ne tři, dva lapy. Oj, jo prdele, rezet, dělej. Rezetni se už do píči, ty vole, no. Tohle mi sere, ty jo. Jo, to fakt musí detekovat tu kolizi. Nějak to hráče nerezetne. Tak, vybrakoval jsem ho, super, ty vole. Ten už mi obtěžovat nebude. Jako to taky taktika, no, jako likvidovat ty spoluhráče. Otázka, jestli vás to moc nezbrzdí. Ale vím, že u těch sportovních už to docela se vyplácí pak. A nic, a tohle je finish. I bez. Počkej, ty vole. A tam je ten zmrdeček, ty vole, tam nějakou slepý, ty vole. Dělaj. To bylo rychlejší tu káru. A dobrý. To bylo těsný. No kolik, ty jo, no. Šampionát vyhranej. Osmička, no ho, dáme si osmičku. Tak a co se vyplatí, jet středem nebo vnějškem? To je otázka. Tady se dá jít rychlejc, že jo? Tam si asi musíte dát bacha na to, abyste nevyjížděli z té tratě, no, tak já nevím. Jo, vidíte to, tady prostě držím plný plyn a je to v pohodě.
4 a 5, já už to vidím, jak někoho sejmu, ne? Už pojede uprostřed. No, dobrý. Tam už se nějak rozmrdávají. Možná bych to tím středem mohl zkusit, hele, ale když se takhle hezky daří v tomhle tom, mi to přijde jako škodat, jo. Si to případně posrat. A jo. Já to nechám už tak, jak to je. Nebo já pičovi. Boost. A je to tam. To bylo hodně jednoduchý. Že byl zase nějaký stadion. Tak jdeme na další řadu závodů. Počkejte, tady jde to vlastně. Rumble Racing Cup. To venku je slušný bordel. Ach, čije, fouká vítr jak tornádo pomalu. Tak. AT, sorry no. Ale. No, to bylo nějak moc jemný, tyjo. Aj, jo, dobrý. Trošku boostu. Jo, tady má taková ta zrada, ne? Někde. Že se nesmí podjíždět pod tím. Ne, to je. Jo, to je jiná trať, nic, sorry. To jsem vzal moc zostra, sakra. Přicházím o drahocený čas. Aj, no. A zase jsem rozhozený, ty vole. Stačí jedna lampa. Ještě dvě kola. To je takový závod o ničem, tady se nic neděje, tyjo. Ale vidím, že za mnou se něco děje, teda. Tak se to, tam se to slušně mele, tyjo. Já tady zde s pick-upem jsem nejrychlejší, to je dobrý. A ono se to přivostří, až budou ty další řady závodů. Já mám takový pocit, že bude lepší si koupit teďka zase lepší káru, až se umlokne. Vím, že tam je ještě jeden rychlejší pick-up. Já doufám, že tam ještě budou ty derby, tyjo, jinak jestli tam ještě, jestli už tam žádné derby nebudou, tak si můžu klidně koupit nějaký rychlejší auto. Na nic jiného než na ty derby, totiž nepotřebuju silnej vůz. Já už si to ale opravdu nepamatuju prostě, jaký závody tam jsou. Jako pamatuju si ty stadiony, jako, že tam ještě bude třeba fotbal, skákání přes zapálený kruhy, samozřejmě oblíbený terč.
neboli šipky. Vy vás nebyli v IKEA, nebo proč si tady vezu nějakou židli? Tak, teď už toho neposrat. Jak jsou tam všichni v sobě, ne? To je fakt krásný, jak na sebe ty NPCčka utočí. Tak, zase jump. Zase mi to rozhodilo, tyvo. Proč vždycky Rob Zombie hráš na konci tratě, tyvo? No jasně, jen do mě, no rozmrdejte mi, to vidíš ty vole, já už jsem to vyhrál. Go Race, další závod. Tak, jděte do sebe, pobijte se zmrdí. Já si vás taky vychu na to, vidíš ty vole, a je to tam. A kdo bude další na řadě? Benton je zase vepředu. Ten si kvůli, že ho se o něco rozmátím. A pojď Bentona, pojď. Smrt už se blíží. No to nebylo chytrý, ale... Aspoň byl vyřazen. No ten Jason taky je vlastně to samý. To víš, vole. Tady dostal, ty mrdu. Ajajajaj. Tak nezatáčí. Oj. Ty jak se mě lepí ta svině. Martinezová, tyjo, já vím, že jsem přitažlivý, ale nemusíš to přehánět. Tyva, Jason. Usná vola. No, super, jsem druhej. A třetí. Hoj, vole, tak to ne. To mi nešlo. No, asi to tak bude muset jít, no, protože ty vole... Prostě, když se nedaří, tak se nedaří, ale jako, ještě je šance, že je ještě šance to trošku vylepšit. Pojď, svině. Počkej, tyva, já ji nechci dát do finiše tu krávu. Jeď. Dobrá, tak budu druhej, ty vole. Ty vole. Už jsou akčnější ty závody, jo. Je to dobrý. Stříbro nevadí, jedeme dál. Pinegrove.
pojď sem. Jo, jsem si pomohl. A další buzeran za prdelí, super. Ty vole, dobrý, je v prdeli. Ty jo, Martinez z vás se dostal dopředu. Jak dlouho to vydrží? Ty tam byl zase tam. V prděli. No, nějaký nitro se hodí bude. Jako pojistka. Pojďme na poslední kolo. Oni mi doženou, ne v tom posledním, tady už není žádný bordel, na který bych si nabustoval boost. Musím vsadit na opatrnost. Snad se to vyplatí. Jel by to zlato. Abych měl rezervu do toho posledního závodu, kdyby ho náhodou posral. Das Gut je to tam. Co je poslední závod? Město nějaký. Jo, jen se pobíte, já se taky vyřádím, to se mi nepovedlo. Ty vole, ty dva vepředu, počkej. Ale tohle je jiný pick-up, tyjo. Co má tady ta blondýna? A vepředu je zase žluťásek, tyjo, to. Pojď Bentone, ty půjdeš. No čekat na něj nebudu radši. Plán pomsty by se nemusel vydařit. Tak, ale to udělal plný boost. Jeden. Jo. Tak to je rozmrdali net, prostě to je bomba. To je důkaz, že to počítá tu fyziku prostě mimo pole hráče, že po celé trati, jak jezdí NPCčka, tak můžou všechno rozsekat.
Jako ten fyzikální engine tady udělal fakt dobře. Nebo spíš destruktivní model, ale no to... Stejně jsem pak honil od Painkillerem, když vyšel. To bylo něco podobného, ve své době prostě zničitelné tuny předměty, všude lítaly prostě blbosti. Hodně polygonů na scéně, jako fakt to bylo dobrý. V té době jsme ještě nad těma hrama žasli, dneska už když vyjde něco nového, už to není ono, už tam nejsou poznat takový skupy, bych řekl. A Unreal Engine 5 je fajn, ale jako... Nestříkám z něj. Kolik ještě labů, ty vole? No, mohl být klidně poslední kolo, stejně už je to jasný, jak to dopadne. Ache is the winner. Nine boost. No ten Benton, jako na tom není úplně blbě. Měl bych se na bacha teda. Co, za tu výlohu nebylo nic? To už jedili stařenku, ne? Tyjo, za všechno by měl být nitro. I za blbý sklo. Protože ty dvě bužny se nebezpečně blíží. No, ještě tady někdo nechá nějaké bordel, ty vole. Na konci trati už je to... V podstatě nesjízdnu tady. Může mi někdo vysvětlit, jak mohli schodit ty větráky z toho stropu, když se jede dole po asfaltu? Každopádně vítězství zase. A celý šampionát hotový, dobrý. Stone skipping, ty vole. Jo, to si dáme, to je strašná píčovina, tyjo. Co se unloklo tohle? Fortune... Daytana, no tak tady z těch aucí žádný nevezmu. A jak se ten stone skipping, teda? Co si dáme teďka? Rocket. Já tutoriál nechci. Takže musím prostě skipovat vždycky při tom dopadu, ale... Jak to je? Jo, tohle je špatný. Ale procvičíme, hele. Dám tomu dvě šance. Tak ne, dáme retry. To je to menší úhel a pak nějak vychytat ty skipy, ty jo. Tak, a. To bylo dobrý. Jo, to půjde, hele. Continue. Chci se tam být asi si všechno dotýká, ale sice mrdám, ale... Půjde. Jo, půjde. Počkej a... Dobrý.
319, tyve, to dobrý, hele, to je, mě skipping půjde, tyjo. A poslední jump. Takhle, jo, to je ono. Dobrý, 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 vidí, ty vole. Co, co, bude první? No, yes, ty vole, dobrý. Je to tam. Tak, tuhle karu mám plně natměnou, lepší nepotřebuju. Tak si dáme asi další. Další sedu závodů. Co nás teď čeká ještě? Pak bude takhle ještě to, jo, jasný. Tak z tohohle bych ještě ujel minimálně tyhle ty dva. A ta poslední řada byla zase určitě nejdelší. A možná to vypadá, že žádný derby závody fakt nebudou. Nebo ty derby, prostě ty destruction derby, takhle. Aj. Slušný bordel. A oni se furt lepí, ty ze zadat, to mají... Jasně, to už je další řada vlastně, kdy mají na tu nejnější voně ty káry. A ještě jsou tam v sobě. Tohle je fakt super, tyjo. Jedna z mála her, která je prostě fairová, NPCčka nebo hráč, je to úplně jedno, prostě všichni jdou do sebe. To tomu fakt přidává strašně na té uvěřitelnosti. Že prostě cílem není jenom hráč, to je jako... Z toho by se měli vývojáři poučit. Nebo v té době, dneska už to takhle asi není, že jo? Dneska už takovýhle hry ani nevznikají hlavně. Nepovedenou kopii Trail Out nebudu počítat. Já jako podíl bych se tady na ní někdy. Ale uvidíte sami, že to není už ono. A i ty flata už jsou prostě dokonalý. Kdo zničil mojí Katie? Aj. Jo, ale to poslední řadu si koupím nějaký jiný auto. Jestli se mi umlokne ten druhý pick-up, který je rychlejší, tak ho vezmu. Ne, že by to nějak zásadně rozhodovalo, jo, protože... Stejně záleží hlavně na tom, jak dobře jedete a jak moc se bráníte, že jo. A tak když jsem vepředu, tak opravdu záleží hlavně na tom, jak jedu. Oni mě neotravujou, jenom je to o tom, jestli dělám chyby nebo ne. Malkov raket. Víte, už jsou dva vyřazený, jo, takže je to přesně, jak jsem říkal, čím dál budeme v těch závodech, tím větší mela to bude a klidně do finiše dojedeme jenom čtyři. Když se zadaří. Ale víš, ty vole, jen mi to nám dej.
nějaký město. Ne, tohle už taky jelo. Nějak do sebe hoši, jo. Dámy a pánové, nastupuje Aché. Hlavní rozmrdávač večera. Tak. Tak, trošku to vyžereme. Sorry, Katie, ale jsi nebezpečná. Co to tyč, ty vole? What the fuck? No, to má vliv na to zatáčí, mě to... No to zatáčí hůř, jsou tyčí, ty vole. V prdeli. Jestli jako povezu už do finiše, nebo co? Dobrý. Co? Pojď co? Tohle to má nějaký raketový auto, ne? Znáte prdel? Počkej, ale ty půjdeš, chlapče, ty půjdeš. Vykoledoval jsi si hlavní cenu Krchov. Tak, pojď. Tak co, líbí se ti to, stračko? Schytala to nějak Sofie záhadně. A ten zmrdeček, ty vole, jak se mu z toho kouří. Ty nedojedeš, vole. Garantuju, ty jo. Jack Benton skončí prostě. Tyva, tak tady jsi chtěl vdučit na prděl, jo? Zmrde. Počkej. No se tak hodně rozsekalo teďka, ale... Blbý, že mi to vrací o takovouhle část tratě, ty vole. Není úplně fair play. No, Demon Speeding, ty vole, to bych teďka potřeboval. Tento auto je nějaký už rozsekaný. Nebude dávat bacha. Nebo dopadnu jak tadyhle Carter. A Bentona už by někdo mohl taky sejmout. Pojď. Či to vezmu objížďkou. Úplně, jo, tato auto už je nějaký fakt se rozhazuje o cokoliv. I'm Demon Speeding. No, to už je finish, dobrý. Troška mela to byla, ale nakonec to vyhraje, ach, jako vždycky. To bylo dobrý. Se musí napít, ty vole. Ještě jeden závod. Downtown. Benton je trošku poskvrněn,
Tamhle taky. A jdeme si to rozdat s těma ženskýma. Když se nějak lepí moc dopředu. První na řadě bude Sally. Tak pojď, krávo. No jo. Ale přijde Jason. Trošku falešo. Mám ty nezra, už mě čím srát, jo. Tyhle, tohle trať. To jsou samý rovinky, koukám, tak to... S tímhle autem bude zajímavý. No, uvidíme. Myslím, že ještě není všechno ztraceno, ale musím dávat spíš bacha teda. Protože... Očividně na to nemám prostě rychlost, abych je všechny dohnal. No, uvidíme. No to... Já mám takovou chuť ho sejmout, ty vole. Pojď, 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 vole. Jo. Tahle hra si prostě vždycky ti říká jako jo, dej tam to nitro, sejmi ho vozeď. A to dost často vyjde. Boost. Oh. Nine. Ty jsou krávy, vole. Ty mají prostě nějaký turbo rychlý. Ray Carter je K.O. Tohle bude souboj proti Martinezovi a Carterovi, jak koukám. Ne, Bentonovi vlastně, Benton to je. Já si je furt nějak pletu. Budeme spíš říkat pan žlutej, paní šedá. Ty vole, jak už je za mnou zase ten buzerant. Teď by se hodilo to zpětné zrcátko, který tady prostě z nějakého důvodu není, ty vole. Ty vole, jestli tady je, já jsem ho jenom nějak přehlíd v tom menu. Tak budu za pěknou lamu. A nuba. Co se ani nemůže nastavit hru, co? Ať. Hezky ho tě vyblokuju, dobrý, boostuj mi. To je dobrý, on se někde vysekl, já jsem ho nesledoval, teďka koukám, že úplně vzadu. Tak ještě něco s tou Martinezovou provést a je to v pohodě. Ne, no to si děláte prdel, ne vole. Teď vole, před finishem. Oni se vysekali taky, tak to byl nečekaný zvrat tohle. Wow. No vidím. Další závod vyhrán. Speed bubble. Jo, tady nebudou derby, tady budou takovýhle tyhle ty šílenosti, jasný, jdeme na to. Speed bubble. Tak, jak se tohle hraje? To se mezdí takhle jako teploušsky po hraně, jo. Hm.
Že se netrefíš. To vidíš, vole. Je bomba. A jsem poslední. A ta pomsta prostě za to stála. Máš to nějaký rozbitý, kámo? Už se jde rozsekal, super. Hlavně abych to nebyl já. A všechno bude OK. Kolik je tady těch chlapů? 4, jo? To ne. A tohle co zábavný, tyjo. To mě baví. Jen čekám, když se potkáme zase jakoby na té křižovatce. Ne. Ty vole. Byl těsný. Vyjebanec, ty vole. Co? Martinezová, jdu do prdele. Jasně, ještě Sally, ty vole. Kurva, vypadalo tak hezky a dobře. Tyhle, teď je lidl takhle nějak sejmout. Jo. Jo, je to tam. Kolik jsem na to dostal? 2.8, dobrý. Tak dáme ještě jednu tu do tu tří. Kolik jsem udělal takhle? Pak budu příště 4, no tak minimálně tuhle řadu ještě ujedu. Času je dost. A jestli to zase jumpnu, to víš. Třeba máme nitro do startu. Máš slabý auto, vole. Co s tím uděláš? Jak říkám, na tyhle závody prostě brát si dle těžký káry. Můžete být sice pomalejší, jo. To vám nezabrání v tom jim cestu zablokovat, zlikvidovat jen. Já nechápu, jak může silnější nitro ubírat prostě sílu auta, to moc smysl nedává, jako chápu, že to je prostě takový jako, aby si hráči zvolili, jestli tam dají plný nitro, nebo slabší, nebo vůbec, ale smysl mi to vůbec nedává. Mimochodem, když jste řešili nějaký technický sračky, tak to 4K mi generuje bitrate, tak cca 100 megabitů, když to uploadu na to YouTube, takže je to opravdu docela hardcore to tam uploadovat, protože ty soubory, co tam posílám, mají běžně 50-60 giga. Jak je to rychlá pohyblivá hra? Tak variabilní bitrate prostě dodržuje kvalitu a dopadá to tak, že prostě tam fakt lítají úplně nesmyslný čísla, tyjo.
Ale je blbý, že ta hra nemá motion blur. Protože kdyby tam byl motion blur, tak se strašně bitrate ušetří. Protože jako rozmazaná věc se snáš komprimuje, než prostě tyhle ty ostrý hrany a textury. Tak, kolik nás ještě čeká okruhů? Jeden, ne? Tady už je finish, takže... Já to trošku bacha, je to... No, jump zase. Abych nějaký nitro. Jak to zkoušel zmrt? Mně se líbí, jak do sebe vždycky vědou, pomalu se mezi sebou, takže když jedu jakoby mimo ně, tak jsem úplně v pohodě. Ajajajajaj, ty vole. To jsem posral hezky před finishem. Přežil to jenom Benton. To by mohl klapnout. Jo, to je dobrý. Zase první místo. Bylo to těsný, ale... Vida, letiště. Sice už poněkud postarší letiště, ale to by se dalo opravit ještě. No prdele, ty vole. To je bordel. No to mě poser, tyjo. No. No taky bych mohl se trošku s mozkem, tyjo. Je tam prostě držet boost a věc rovně. Když je tam zatáčka. Jsem koukal, že tam moc nediskutujete pod těma flotoutama. Pište mi, jak se vám ta hra líbí. Hráli jste to? Nehráli? Jako za mě tato hra byla asi úplně nejlepší závodní hra. V té době, co jsem hrál, možná asi celkově. To je fakt takový... Jak si to teďka oprašu po těch letech, tak vidím, jak je to úplně brutální relax, jo, a zábava. Takovýhle hry by měly furt vycházet. Na nějaký teploušský Need for Speedy. S miliardama barviček, který vypadají ty vole, kdyby se na to vyblila ožralá kráva. A výsledek je nuda. Tohle je prostě mela, má to prostě atmosféru. Jen by to chtělo samozřejmě do lepší grafiky dát, no. Je to na tom poznat, no, že to trošku nestárlo. Jako, kouká se na to furt dobře, ale ty modely jsou hrozný. No i toho okolí, ty samotné vozy, u podivu, jsou OK. Ale jako ten vzhled toho okolí, zrovna tady, je příšerný.
Tak, to byl docela rychlej závod. Co tam ještě je v té řadě? I feel so numpy. No já to vidím spíš tak, že asi vyjedu i ty další závody a pak až se otevřou auta na tu poslední řadu, tak si koupím nový auto a to bude až v té druhé části závody. Tak, ty se projeď, blbé. A to vás tam bude dá zničit, tak to jo. Já jsem si ji prvě bál. A jako ještě tu máme robot zombie na začátek tratit, hlavně. Bentone, ty zmrdy, já tě vidím. Nebezpečně rychlej zmrt. Malkov je mrtvý, to má docela silný auto, ne? Ten jezdil s tím samým, co mám já. To musel dostat slušnou bídu. A poslední kolo. Docela odsýpá ty závody. Vidět, že to je prostě rychlejší klása, takže ujede se to prostě rychlejc. Jo, už vím, tyjo, ono tam v té poslední řadě, až budu ty sportovní, tak se odemkne ještě lokace takovej jako závodní okruh, prostě závodiště. A samozřejmě to není jen čistý asfalt, ale jsou tam i projíždky jako v bahně a tak, nebo se to jako rozkopaný. A jde další. Další trať dojeta. Timberlands. Jdeme na to. Ha, už to je lítá. Je bomba. Co ty blondýno, myslíš si, že ti to projde? Chyba. Jo. Ty králo. To tady hezky očesali. To je hodně krátký okruh, ale docela svižnej.
tady je někdo vyvrakovaný. Tak dát se na to bacha, on je tam na docela blbý místě, že jo? Tohle zase zavání vítězstvím pro Lacheho. Tak si dáme opět, že pořádný boost. Ty vole, já to věděl, ty vole, že do ní nebouram, ale prošlo to. Jde a poslední závod v této kategorii. Tady si můžu dovolit klidně dojet na druhý místo. No tam samý zlato. Ale já to vidím zase na zlato. Já nechám, proč startuju jako poslední. Když celou dobu jsem na prvních místech teda. No je blondýna je zase první, jo? Tak pojď ty vole. To má nějaký taky silný. Očkej. Tak dáme jenom faleš. Takzvaný pit manévr. Kdyby se dodal boost přes ten skokánek vedle toho mostu, ale nemám úplně to koule přesto skákat, když tam vidím ty stromy. To vypadá. Carter, ty opičky, ale jsem jump jedno. I s bonusem, no. No to je dal, ale. No víc než maximálku z toho se nevymáčknu, že jo, nemá se sebe boostovat, než na těch 200 úkom. Já myslím, že finish, bo to začalo zastavovat samo z ničeho nic, tak co tam se bylo za bordel? Bomba. Víte, je to fakt odsejpá, hele, já jdu ještě na ten, co se otevřelo teďka. Osmička, no jasně, ty vrámy osmičku.
jsme se tady trošku pomlátí, hele. Doufám, že to bude zábavnější osmička než ve Flatoutech 1, ale vypadá to, že jo. Ty debilové nejsou schopný přejet ani z koukánek. Někdy opravdu lepší držet hubu, jak koukám, tyhle. Jsem osmej. No tak ono se to jmenuje osmička, takže když budu osmej, tak aspoň dodržím název té tratě, že jo? A pojďte, šují. Jsou jenom 4 lapy, ty vole, tak to je ta... Měli dělat víc, ty jo. Aby se to pořádně pomlátilo. Tady jsou jenom 3 závody, tak to je jasný. Jdeme i na tenhle ten poslední. Tak. Poslední 3 tratě za dnešek. No, že tam byl nějaký ten event zase, to možná tam taky. A příště si koupíme jinou káru. A s tou budeme ty poslední závody, kterých bude asi zase nejvíc, bych řekl. Uvidíme. Nějaký nitro, šup. Počkej. Já vždycky přemýšlím, na jakou stranu zatočit. A dopadne to tak, že většinou zatáčí na poslední chvíli. To co ty kartre, kurva? Trignul mě, hůzno. Sice to nedopadlo podle mých představ, ale... Ono ho býtla Martinezová, ha? Ne. Nět, jen ať se tam pobijou, ale. Tyba, už se za mnou, ten žlutej smrt. Dobrý. No, v plánu to takhle nebylo, ale...
Dopadlo to dobře. Zjáte prdel, ne? Mě rozhodí ty vele nějaký malinký step ty vele na zemi, jo. No dobrá, závod vyhrám. Jdeme na další. Ty má zase Rob Zombie, oh yeah. No. Proč to je hned po čumáku, tyjo, to... Tyvo, tam mrcho. Jaký rychlý, tyjo. Jasně, boost. Hele, podvozek další, boost. A ten podvozek jak z papíru, ta fyzika je fakt taková úplně, že se na ní vysrali. V reálu by to dopadlo úplně jinak. Zase. Boost, co to dal? No hezky se to tam mlátí, to je super, ty jo, ne. Já si můžu jet v klidu. Další vyřazený. Tady už vyhraju jenom ty nejsilnější, spíš. A je to tam. A teď do mě, hele, všichni. Čeká nás už jenom poslední závod.
Že jo, jo. Ne, tohle se ještě nejelo, to je poprvý. Video. Nová trať. A čekají nás stejný hovna. A rozmácený plechy. Je kudy, ty vole tady. Si tak nepamatuju už tuhle trať. Dva taky přesvícený tady. Si jumpuji, když to třeba dopadne, byl ale dobrý. Jsem čekal nějakou zeleru za tím jumpem, ale ne? Můžu tady na trubky. Oj, ty vole. Kurva, to je bordel. No, teď zase čem tamhle, ne? A ne, tak to nedám už. Byl to bordel, ne? Ty, kdo to narazíte? On vás to úplně rozhodí. Ty vole, tady se hrajou karty, tak to si dáme, ne, ty jo. Palet? Lentus, jo, Lentus si pak koupím. Ventura. Každopádně jdeme do posledního eventu dneška. A dáme si na to Nucleon. A jo, ale... Jak mám dát plašt, ty vidíte, já vůbec nevím, co, proč ho mám střílet, ty vole. Já zkusím stejnou barvu prostě, já tadyhle třeba červený King of Hearts. Nebo postupka, ne, by se měl udělat nějak jako... Už je to fakt podle té hodnoty. Tak dáme třeba červenou desítku, nebo se půjdu po stejné bary, nebo Ačko, hele, to se mi líbí Ačko. To je takový nadějný. Ace of Hearts, tak schválně.
Ne, já fakt nevím, jako, co to po mně chce, no, tyjo, takže jako... A třeba tam je... Kvěčko, ne? Okej. Hop. Jo, ono se také samo seřadí, takže Q, K, A, jo, super, tak udělám prostě postupku. Je, ještě Ječko bych mi dal teda, ne? Je, Q, K, A. No, tak... No, tam Ječko není už. Tak dáme třeba dvojku. To mi nedá nic, to byl blbý nápad. To Ječko by tam mohlo být, ne? Jo, je tam Ječko srdcový, super. Tak schválně. Malej úhel. Ty vole, je to tam. Plaš máme, hele, nějakej. Absolutně nevím, jak se to hraje, ty vole, prostě, no, Sofie dala Rou Suit, ty, co je Rou Suit, ty vole, konc. Nechápu, ale... Na karty jsem nikdy nebyl. Kromě na grafické karty samozřejmě, a tam jedině NVIDIA, že jo. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Příště se uvidíme u pokračování.